Do Paříže jsem přijela, abych si zaběhla svůj první maraton, protože jsem vyhrála registraci s Izostárem. V Paříži jsem podruhý, byla jsem tady asi před 3 rokama na čistě jako nějakým turistickým zájezdě, tak doufám, že se to teď tak jako pošám z jiného pohledu. No. Cítím se úplně skvěle, protože jako ta atmosféra dělá hrozně moc a přijde mi super, že jsme tady všichni za tím stejným cílem, prostě zaběhnout si ten závod. First time? Yeah. For a marathon? Yeah. Jsem ready. Uvidíme, jak to bude. Pařížský maraton byl úžasný zážitek. Byla to velká zkouška, velká challenge pro mě a jsem hrozně ráda, že jsem to zvládla. Díky a čau na dalším závodě.